osud vesmíru spočívá na vašich bedrech. Ať se děje, co chce. Nemačkej tenhle čudlík. Ač to by odpálilo tu bombu a všichni by jsme natáhli brka. Tak a teď mi to zvopákni. Já jsem Groot. Ne! Tenhle ten čudlík všechny odkrádluje. Tak znova. Já jsem Groot. Já jsem Groot. Já jsem Groot. Ne! A jedem, střípáci. Star-Lord, Gamora, Drax, Rocket, malý Groot. Nemáte někdo kobercovku, musím přelepit ten smrtonosnej čudlík. Kobercovku nevedem. Nikdo z vás nemá kobercovku? To ty sebou taháš atomovku, jestli má mít někdo kobercovku, tak ty. Všechno, abych dělal já. Akorát zdržuješ. Tak to je blbý znamení. Strážci galaxie 2. Když se někoho dotknu, cítím jeho pocity. Ty cítíš lásku. Jo, jo, asi jo. Mám nesobecky rád skoro všechny na světě. Ne, sexuální lásku. Ne, ne, to ne. Vůči ní? Ne. Právě všem proflákla. To je nejtemnější tajemství. Hele, klídek, myslím, že ty trochu přeháníš. Musíš se cítit děsně drapně. Teď já. V kinech v roce 2017.